Pojď sem přede mě. Já mám ale malý uši, víš, jako. Hej se, jak tahají. Tanky už jsou nastartované. Hej, se už jede. Musíš hrát ten tank. Což vystřel? Musím počkat na tank. Zahájíme dnešní program. Modeláře to není. Začne přesně v 5 hodin. A určitě nelitujte, že jste dorazili o hodinu dříve, protože takhle máte jistě skvělé místo s dobrým výhledem. Takže já předávám slovo šéfovi místních modelářů a ten vám poví více. Na ploše se bude pohybovat vojenská technika a já bych vám něco málo řekl ohledně těch letadel, které tady uvidíte. Letadla jsou vyrobená z pěnového polystyrenu, který je odolný vůči nárazům, nejsou těžká, ty letadla váží zhruba 200-250 gramů, takže i kdyby došlo k nějakému nárazu, není to až tak nebezpečné zdraví. Co se týká prostoru, kluci už se chystají, musí se nějakým způsobem nachystat proti větru, protože letadla většinou startují proti větru. Tak, já předám teďka slovo zase majoru a naši kluci už začnou létat. Takže kromě letadel máte možnost nyní vidět tank T-34, konkrétně ve verzi T-34-85. Je to legendární sovětský obrněnec a část vojenských historiků ji považuje za vůbec nejlepší střední tank druhé světové války. Sověti začali pracovat na jeho návrhu již v roce 1937 pod taktovkou šéfkonstruktéra Koškina z továrny Charkovský tankový závod. Přes všechny obtíže, které se vývojářům kladly ze strany maršala Sovětského svazu a Stalínova přítele Kulíka, se málem stalo to, že tank byl již ve fázi projektu zavrhnut a vůbec nebyl vyráběn. Ke všeobecnému překvapení se však za šéfkonstruktéra postavil samotný Stalin, takže práce na tanku došly do zdárného konce. Ještě před německým útokem na Sovětský svaz sjeli z výrobní výrobek v lednu 1940 první 2 stroje a do začátku druhé světové války v ruském prostředí už jezdilo na 1200 strojů různých subverzí a úprav. Němci, kteří vpadli v létě 1941 do Sovětského svazu, se velice divili, když narazili právě na tyto stroje. Němečtí tankisté i protitankoví dělostřelci zůstávali v boji proti tomuto kolosu zcela bezradní. Situace se samozřejmě měnila v průběhu války, ale k tomu se dostaneme později.
Tak, nyní vidíte německý kolopásový transportér, lidově zvaný Hackel, což bylo velice univerzální, lehce pancéřované vozidlo, které se vyrábělo v mnoha verzích. Zde vidíte konkrétně transportér vyzbrojený kulometem MG42, který patřil z nejběžnějších. Tyto vozidla se používaly pro transport pěchoty, aby stačila útočícím tankovým klínům. Největší legenda druhé světové války, německý tank Tiger 1. Tady tento stroj, který vidíte, je replika postavená na základu sovětského tanku T-34, protože v dnešní době se na území České ani Slovenské republiky nezachoval jediný kus tohoto obrněnce. Tigry byly vyráběny od roku 1942 do roku 1944 a je takovou zajímavostí, že i když ji řada lidí považuje za nejlepší tank druhé světové války, tak to není pravdou. Třeba spotřeba tohoto vozidla přesahovala i 1000 litrů na 100 km v těžkém terénu. Takže německá armáda, která se po celou válku trápila s dodávkami paliva, měla často velké potíže tyto vozidla, tak říkajíc, nakrmit. Benzínky by měly radost. Kdybychom tady měli originální Tiger, tak by byl zhruba o 1/3 větší než tady tato replika. No a já ještě zmíním, že samozřejmě ten tank, byť neměl dobrý poměr spotřeby samozřejmě vynikající 88 cm kanón, který jsme Takže v tuto chvíli vidíte pancéřový vůz SD KFZ 223. Jedná se o radiovůz, který byl vyzbrojený kulometem MG34 ráže 72 mm a tyto vozidla byly určeny především k zajištění komunikace průzkumných jednotek s velením. Trup tohoto radiovozu byl tvořen rovnými pancéřovými plechy navařenými na sebe v různě ostrých úhlech, takže na celém vozidle prakticky nebyla jediná kolmá plocha, na kterou by mohl dopadnout nepřátelský granát. Samozřejmě jednalo se o lehce pancéřované vozidlo, které v případě střetu s tankem nemělo žádnou šanci na přežití. Jeho výhoda byla poměrně velká rychlost a malá spotřeba, ale vlastně kola a nikoliv pásy, které vidíte na vozidle, způsobovaly, že se nepohybovalo příliš dobře v těžkém terénu. No a nyní vidíte už projíždět dvojici terénních vozů KDF 82 Kielwagen, což není vlastně nic jiného než jistá konverze legendárního volkswagenského brouka. Kielwagen byl lehký osobní automobil s motorem vzadu a poháněnou zadní nápravou, kterou od roku 1940 do roku 1945 stavěla firma KDF Wagen, nyní Volkswagen, v německém Wolfsburgu. Konstruktorem vozu byl známý Ferdinand Porsche, rodák z Bratislavy nad Nisou. Německá třetí říše zvládla vyrobit na 50 000 těchto Kielwagenů v různých verzích a existovaly také osvětlovací vozy, dvoumístné verze pro přepravy sudů,
případně dokonce kýblvágny s imitacemi tanků pro oklamání nepřítele. A nyní přijíždí další legendární německá technika, motocykl Zindab KS600 s postranním vozíkem, takzvanou sidecarou. Tyto motorky německá armáda nakupovala již od roku 1938 a není bez zajímavosti, že tento Zindab patřil k nejrychlejším strojům německého Wehrmachtu, protože jeho předloha byla vlastně sportovní civilní motorka. Samozřejmě sportovní stroj nebyl zrovna to ideální doba na východní fronty, takže Němci později začali vyrábět legendární Zindapy KS750, případně podobné stroje pouze pod značkou BMW, které byly daleko vhodnější do těžkého terénu, neboť měly hnáno kolo také u této sidecary. No, jelikož nám na dnešní výšku nepřiletí žádné letectvo, tak si v tuto chvíli můžete prohlédnout aspoň modely, velké modely, které nám stále krouží nad bojištěm. A jedná se, jak to vidíme, jak o stroje z první, tak z druhé světové války, jak z německé, tak ze spojenecké strany. Krásně ten tank se kouří. Zjede zpátky. Ten má koní, co? Jsi jezdil do školy? S kým byl řídil? Tak aby řídil, vždycky by tam vlezl. Špatně ví asi, to je proti sobě. Víš, na ten kouč. Ráda se nepřiletěl, poštolka šuha. Ty ukaž, jak letí ta stíhačka. Ona nepředstavuje, co ona dělá.
3 a nyní nám projíždí lehké obrněné sovětské vozidlo PA-64. Toto vozidlo bylo vyráběno od roku 1941 v Sovětském svazu a byl to automobil s náhonem všech 4 kol. Stroj dosahoval rychlosti 80 km/h a dojel na jedno natankování až 540 km. No a nyní se na ploše již chystá další lehké obrněné vozidlo M3A1 White Scout. Jak vidíte, sedí na něm sovětští vojáci, ale jedná se o stroj z americké produkce. Je to z toho důvodu, že Sovětský svaz získával během druhé světové války materiální pomoc z Ameriky v rámci smlouvy o půjčce a pronájmu. Tyto obrněné vozidla byly vyráběny od roku 1941 do roku 1944 a z bran závodu vyjelo neuvěřitelných 21 000 kusů. Během druhé světové války měli tyto vozidla také Čechoslováci v rámci obrněné brigády ve Velké Británii. Hlavní zbraň představoval 12,7 mm kulomet M2. Případně v tomto sovětském provedení podobná zbraň sovětské produkce kvůli snadnému zásobení municí. Samozřejmě i tento stroj byl sice pancéřovaný, ale to pancéřování ochránilo osádku pouze před střelami z lehkých pěchotních zbraní, nikoli před jakýmikoliv dánky nebo těžšími děly. To pancéřování mělo maximálně 13 mm šířku. Odolný a díky malé hmotnosti spolu se zaměřovačem pro přímou střelbu byl vhodný i do protitankového boje, k čemuž původně nebyl ani určen. Jeho náboje stačily vyřadit všechny německé lehké i střední tanky. S těmi těžkými, jako například Tigrem, si samozřejmě už poradit nedokázali. 30 metrů veliký, 1923 se tento kanón dostal také do výzbroje prvního československého armádního vzoru v Sovětském svazu a vlastně díky její válečné pouti se dostal až na území Československa, kde byl potom zařazen do armády. Jo, předtím taky nemá. Že se zpátky vrací na T34. Když chtěli napadnout a zničit, tak se museli odhodlat dostat, tak říkajíc, na tělo k tomuto vozidlu a napadnout jej za pomocí různých zapálených kanistrů či takovýchto improvizovaných protitankových zbraní. Případně jejich likvidaci používali svoje původně protiletadlové 80 mm kanóny. To tam krají, ten trávník. Sověti však bohužel nedávali velký důraz na spojení, na rozdíl od Němců, takže na začátku velké vlastenecké války jenom velitelské stroje T-34 obsahovaly radiostanice. Pokud to velitel z motoru a vlastně na vzdálenost více než několik desítek metrů už nebylo nic vidět, takže tyto stroje často doslova dojížděly na to, že jim chybělo spojení a nedokázali se domluvit společně na kvalitním útoku.
No a mohli bychom ještě vzpomenout také to, že s těmito tanky T-34-85 bojovali i příslušníci první české samostatné tankové brigády, která se velice aktivně podílela na bojích ostravsko-opavské operace. Tu devolovat auto, nebo co? 1000 kusů těchto zbraní. Barbie, ne? Co? A v tuto chvíli před váma projíždí ruská jízda. Je takovou zajímavostí, že samozřejmě druhá světová válka přinesla mnoho takových smutných scén. Sluší se připomenout, že jako první byli takto vyháněni právě Čechoslováci již v roce 1938. A to jak z území Sudet, tak třeba z území Těšínska, kde se na jejich vyhánění podílela vlastně polská armáda. No samozřejmě v roce 1945 tady tento exodus dosáhl mnoha desítek milionů německého obyvatelstva, kdy třeba z území Polska bylo odsunuto násilně 14 milionů Němců. Ti lidé samozřejmě často byli zraněni, byli promícháni z dezertéry německé armády, případně zraněnými vojáky, které jejich velitelé neuměli nějak ošetřit, takže je odeslali civilisty. No a jenom málo který z nich měl takové štěstí, že by měl třeba povoz, jako právě vidíte, přijíždět. No a naše kolona narazila dezertéři, kteří by byli schopni služby. Pokud byli odhaleni tito zběhové, tak jim velmi často hrozila poprava přímo na místě. No v případě, že se jednalo o nějakého rozumnějšího velitele, tak bývali zařazeni zase zpátky do bojové jednotky. Samozřejmě osudy těchto lidí bývaly velice neveselé, protože byť se jednalo o etnické Němce, tak v samotném Německu nebo Rakousku je nikdo příliš nevítal. V obou zemích vládl samozřejmě hlad a v tom létě 45 i všeobecný chaos, takže mnoho z nich umíralo na různou podvýživu, infekční choroby, případně se stávali obětí rozhněvaných rudoarmějců, případně nějakých partizánských skupin. Bohužel byl to jistý důsledek samozřejmě toho, že bylo to právě Německo, které rozpoutalo druhou světovou válku. Zase připomenu, že v reálné akci by k tomuto boji docházelo zhruba na ploše asi 1,5 kilometru nejméně. Odhalili své pozice. Ve chvíli, nic jiného nezbyde a skutečně to udělali. Slovenští pozorovatelé začnou plácat svým kanonům zápory a ty, kde vlastně začnou zezadu ničit. No a vidíte, že sovětští vojáci už nemají v rukou jenom ty klasické opakovačky, ale také automatické zbraně jako samopaly nebo lehké kulky. Sovětského útoku
Tady tygr už je. Vidíte, že někteří z německých pěšáků plavují před své nákupy také větší granáty. Když se ten voják mám dohodit takým granátem na vzdálenost na 60 metrů. No a německý velitel si v této kritické chvíli přivolal podporu puškému tanku Tigr 1. Samozřejmě sovětská pěchota sebou nemá adekvátní zbraň, tak v tuto chvíli se začíná stahovat. Začíná velice rychle opanovávat své bojiště. Obrovskou spotřebu paliva, blížící se až 1000 litrů na 100 km. Signál o velice vzdálené stroje. Ale to, že sovětští a sovětští vojáci na východní frontě však říkal obecně všem německým tankům. Takže se v různých pamětech vysvětlilo o přímo vodentních zničených tygrů. Sovětští průzkumníci ve svých lehkých vozidlech se dostávají do velice nebezpečné situace, protože rychle českého styku se zlikviduje. Vidíte, že německý tank je doslova obsypaný větvemi a různou foliáží z toho důvodu, aby nepadl na oběť sovětským bitevním letounům. Německé letectvo totiž v roce 1945 už v žádném případě nevládlo a to oponovalo sovětské bitevní letectvo. Takže byly velice často likvidovány právě letadly. No a sovětský průzkumný automobil White Scout již dostal zásah z německého Tigru a jeho posádka urychleně opouští místo. Samozřejmě při plném zásahu by se toto vozidlo rozletělo na desítky metrů do systému. Zajímavost si řekněme, že... To je ta naše 85. No a vidíte, že příštivý náboj z Tigru jednou ranou zapálil 2 dřevěnice, které stály na obzoru a tím zlikvidoval tank Tiger není nezničitelný a na blízkou vzdálenost může být ohrožován jednak dělem zistří a také sovětským středním tankem T-34. Byť posádka T-34 se nemohla přiblížit Tigrovi, nebo musela přiblížit Tigrovi na minimální vzdálenost, aby je dokázal zničit. Tak ten dorostal. Němečtí tankisté nechtějí zriskovat a pro jistotu se stahují mezi stromy, aby nepředstavovali dobře viditelný cíl.
ostřelována sovětskými protitankovými kanóny. Přímo nebe nikoli v plochou dráhou. Že vojáci v okopech vlastně tyto padají přímo na hlavy. Jedná se o minomet 85 metrů, to vlastně ruský minomet, který byl velice oblíbené zbraní. A němečtí kulometříci nevidí, odkud přichází pěší útok. V tuto chvíli již platí ono okřídlené dobyteče vypadlo. Sovětským samopalníkům se daří zajímat jak prosté vojáky a podůstojníky, tak další verze. No, na sovětské straně máte možnost vidět kulomety Victory Horníci konečně pomáhají bojiště. Celý. Chvíli již zcela vítězí nad dezorientovaným. Vidíte, že v tuto chvíli doráží i sovětská spojka, která si může vyslechnout od sovětského velitele zprávu o dobytí německých pozic. A Sověti celá opanovávají bojiště a další malá česká obec může hlásit a zapisovat do své kroniky, že byla osvobozena.